Jelikož jsme s Dogem přímo přeskočili na to hraní, tak jsem ani nestihl udělat nějaký pozdrav, nebo jak tak, takže vás zdravím u prvního dílu z série Souboje na Pokémon Showdown, teda asi těch dílů bude více. Já ani nevím, jak to bude fungovat, tohle jen tak takový úvodní díl, já sám ani nevím, co to je. Omlouvám se za zpracování, že tam není žádný layout ani nic podobného, jako nevím, toho jsme dělali docela narychlo, takže jsem to nestihl nějak pořádně připravit, tak doufám, že se vám to tady bude líbit a rozhodně nezapomeňte přijít na Dougův kanál, taky natáčel, takže uvidíte, jak ty souboje vlastně dopadly z jeho pohledu. No, a to je asi tak všechno, takže snad se vám to bude líbit a čau. Já mám fakt špatný tým. Ty já nevím, já jsem s tím docela spokojený. Oh, ok, dobrý, to dalo dost. Já jsem čekal, že půjdeš pro Geomancy. A já ani nevím, co to Geomancy vlastně dělá, takže ok, už vím, co to dělá. Já jsem strašně špatný. Zvíšíš skoro všechny staty, ale tak to bude. Já jsem strašně špatný kompetitivní hráč. Takže... To nevadí, stejně myslím. Nejsem si jistý, co mám teďka dělat. Ty jsi zapl timer? Proč to udělal? Ty mě chceš vystresovat, že jo? A ne, v pohodě, to zvládnu. Já ti věřím. Na Fire Blast. Ok. Já mám o tom silné pochyby. A trefil jsi se, no. Jo. Ok. Tak tady se ukazuje, že jsem fakt špatný. Ale ne, to bude. Já se do toho ještě teprve dostanu. Lanturn, oh. Take this, bitch. Puk. Nepříjemné. Bude si mě paralizovat, si mě mohl rovno. Vík, já se jenom viděl, že se třeba nesvičneš. Jsem se strašně obával. Jo, aha. Proč já nic jenom nemám. Aha. Nemáš skal? Nemám, no. Strašně špatný Pokémon to je. Lanturn je právě dobrý. Ale když máš špatné útoky, tak s tím nemám co dělat. Vždyť jsi měl volt switch. Měl, no. Určitě jsi měl i scout. Nebo hydropumpu. No, jak myslíš? Ale teďka, to se teprve ukáže. Teďka by se mi hodil ten buster. Ale tohle bude asi pro... Ne, ty si rychlejší. Cast form, jo. Ale já používám snad poprvé. A já jsem cast form nikdy neměl rád, mi přišel ty hnusný Pokémon, já jsem chtěl jenom hezké Pokémony, takže... Super. Ne. Durant OP. Kdyby jsi věděl, tak tohle bylo schválně, protože teďka vyšlo tady tohle. Oh. To nedá moc smysl, ale no, ok, ty víš to asi více. Čekal, až budeš mít menší útok. A teďka přežiju ten tvůj Iron Head. Jo jo jo, přesně tak, Iron Head. Stoneš, proč nemáš Iron Head? Jak mám dát Iron Head, když nemám Iron Head? Víš, špatné útoky to má. Chudák brouček. Já nevím, co mám teďka dělat, já ani nevím, co... Ok. Trochu to pomlíčíme tady. Jste, jo. Nevím, pokud mě nezabiješ. Uí. No, no. Ale to nic. Slabý. Ne, fakt. Já ti dám takový slabý. Já už vím, já tě proplejnu teďka. Myslíš? Jo, asi věřím. aha. Já jsem radši šel na jistotu. Ne, sakra, ty jsi rychlejší. Jsem chtěl, že budeš seknutej v bullcupu nebo v tom mildinku. To ti nevyšlo. Jsem dobrý strateg. Počkej, je ne. Ty jo, jsi jenom měl tak... Kritika. Jo! Já jsi prdel. Lucky me. Tak co mám teďka dělat? No, nemůžu nic dělat. Můžeš switchnout. No ne, switchování je pro nooby. Slyšíš to, jsi noob, já jsem skvělej. A proto, ty chvát, ty to vůbec nic nedává. Nic
jsem tě zapálil, to ti zniží o polovicu damage. Shit. Přibužně. No ok, no. To pro mě nevypadá vůbec dobře. Ještě si neviděl mého... Ale ty kvíle si stěžuješ, když jsi měl Uber Pokémon a já mám tady... Nevím. Piu. Ouyu. Ani nemám ani jedno Ouyu, počkej. Takže já jsem měl hezkého Pokémona, relativně hezkého Pokémona, takového docela ošklivého, roztomilého, hezkého a divného, takže... Já to takhle tak dělím. Aha, dobrý. OK, jsi zpátky? Jsem zpátky. OK. No, nevím, jestli to mě dá zpátky do toho zápasu. Oh, to je blbý. Reconnect. Ne, pořád tady jsi, takže mělo by to. Jo, jsem tady. Jo. Tak se ukáž. Sakra, jsem rychlejší. Nevím, proč padlo mi prostě internet. Klasická situace na Slovensku? Na ní nad slovenský internet, ty vole. Tohle bylo ošklivý. Česko. Typický Čech. Hele, to bude mít stejně Focus Blast. Já jsem prohrál, ale to nemám šanci vyhrát. Inu. To se ještě uvidí. Inu. Jo! No vidíš, tak... Já jsem na to doufal. Co s tím je? To nefunguje jak má. A ty jsi rychlejší než já, tak tady. Tak jsem dobrá kráva. A teďka mi to... no. To bylo plánované, abych nedostal dole HPčka z Lifeorbu. Hele, ty máš dvě Uber! A což já Uber, když dostanu? To bude ještě trapnější. Já mám fakt na výběr, co mám teďka dělat a... No. Možná mi zabít. Trochu silný. To... Jsi vyhrál. Mám šanci. Ti můžu zapálit. Já jsem rychlejší. Tohle nebylo vůbec balancovaný. Hele, ale jsem mám pěkně. Počkej, ty nemáš žádného Pokémona s mega evolucí? Nemám nic. Ale ty divný, v každé hře by měl být jeden z mega, ne? Jo, a jeden Uber, když má jít druhý Uber. Prostě mělo by to být balancované, ale nějak to nebylo. Hele, počkej. Oh shit. Si myslíš, že mi teďka zabiješ, jo? Počkej. Co dá víc damage, Drain Punch? Ale počkej, já si napíšu. Vea, Kness, Kyogre. Nerezistuje ono, Drain Punch, ale to bych pak nepřežil další ráno, já tě zabiju. Já jsem pomalý. Jak to? No, nevím, okay. To je pomalej bastard. Tak to bylo náhodný. Štěstí. OK. Teďka... Druhý souboj. Ale... Ale... Ty vole, tak na začátku už takový špatný start. Kdybys viděl můj tým, tak si řekne, že nejen špatný štát, ale i špatný zápas. Ale já to nějak vykutím. Jsem o 4 levy větší než ty, bach. A já nevím, co mám teďka dělat. Já se bojím, že mě nějak one hitneš. Já vím, co mám dělat. Já stlačím timer. Zase ne. OK, tak. It's on a timer. Já nevím, že nemám cenu, co dělat. Já dám Stone Age. Na Stiplot? Fuck. Evidentně nedávám tak velký dopič, takže... Prosím přežij.
No. Jsem čekal, že mi dáš damage, aspoň si tě vezmu. To nemyslím, bych hrál tolik. Hele. What? Ale flinch, aspoň ten... Oh shit, dry skin. Mhm. Doufám, že tak ten internet je fakt špatný. Polské internety. To jo. No, a zase? Tak to je fail, no. Už by to mělo jít. Jo, už tě slyšíme docela normálně, takže... Výborně. Dobrý. Můžeme pokračovat. Co udělám, vypnu hudbu. Jo, já si mám vypnout celou dobu, já si tam potom dám jako luxusní... jinou. Jako já jsem teďka právě, že luxusní měl. No dobrý, tak co se ještě zač? Heliolisk. Hele. Využij to ve svůj prospěch. Co to je? Ne, ježíš, já jsem myslel, že jsi ještě na Charizarda. Okej, okay, tak fufu. Okej, Vůbec nevím, co mám dělat. No tak špatný tým. Ne, nikdy nevím, co mám dělat, já prostě něco klikám náhodně. Okej. Já se snažím jako něco dělat, ale nějak to nejde s tímhle týmem. Okej. Vidím menší šanci. Zatím to je pro... Oh shit. Ale jenom menší. Já nevím, co mám dělat. Fireblast. To je docela silný. Ty vole, jsi rychlejší, tak jsem prodal. Sword Dance, To nevíš, že budeš rychlejší. No, samozřejmě. Jo! Jak jinak? Dobrý. Dobrý Earthquake. Tak to jsme si koupili. Hej, já si prodal, ale. Tak to je hovadina. 85% dvakrát to netrefí, no. Dokonalý. Si zasloužíš. Já si to nezasloužím. Já jsem moc hodný. Jo, strašně hodný. Minule jsi mě zabil z doma Ubera, já jsem měl iba maximálně živý. Tak. Proto já nesnáším ten onen. Já na to seru. Začí používám Flame Flower. Já bych ho rád použil. Show nám tě nemá rád. Bože. Třikrát, tak prosím vás, teďka aj toto bez tak netrefí, i když to 100% trefí, tak... Víš co, ve slunci se snižuje akuresi. To cože? Ne, to jsem byl vštít. Ok, protože já se fakt v Pokémonech nevyznám. Tak to trochu přižnání. Takže, přižnání. Přežrání, jo. Tak tím trpím. OK, to je nepříjemné. Já myslím, že tohle to je nepříjemné na pohled, když se na to dívám. Jo. Jak jinak. Spikes. Já ti dám šanci. Děkuji. Ne, to, takhle jsem to nevyslel. Ale já jsem to tak vzal. Sakra, teďka už není slunce, teďka mi to na 100% zabije. Oh, silly. To je fakt, jenom studio power. Tak schválně. Teďka jsem si všiml, že mi jde vidět myš. Na kameře. To nevadí, já tady taky s myškou hraju. Tak, jak teď? Jak to teď profesionálně zahraju? Profesionálně chcípne, tak nic.
Ty vole. Oficiálně kritikal Atreus. Tak to jo. To je so much pro. Okay, mám jenom jednu mega šanci. Mega Heracross předpokládám. Mám jenom jednu šanci. Ne, ta šance byla zmařena. Jo, počkat. Tak. Jo. OK. Takže... To není teď a Heliolis je rychlejší, ale tam ty spajky, tam ty spajky. Jo. No. Záleží jenom, co máš ty dva. Ach jo. Ne, počkej, to ještě půjde, to ještě půjde. Počkej. Jo, okej, pojď. Se budu modlit všem bohům, které znám. Ježíšek. Jo, to stačí, ráda. Já jsem se bál, že to nebude super efektivní. Tak to jsem prohrál asi. To doufám. GG. Harný vajn. Hele, počkej, ty budeš rychlejší. No. Ne, nebudeš. Pojď, pin missile, pojď. O bože. Pojď. Ne, počkej ještě. Pojď. Tady je step up. Jo. To je 1-1, dáme rozhodující. Jo. Ty vole, a to jsi měl vyhrané. Ne, neměl. Jo, měl. Já jsem měl mnohem více Pokémonů než ty. Oh. Ale za to slabší. Hele, bohužel. Sun and Moon. No tohle jenom Sun, které si budu kupovat. Nic. Takže. Já myslím, že zase nevidím ani jednýho OU Pokémona, ale tak dobrý. Já pořád vlastně ještě nevím, jaké mám ty Pokémony, takže jsem se na to zapomněl podívat. Já na tebe nic nemám. To naštve. Ale něco málo jo. Okej. Okay. Hidden power. Dobrý, s tím ještě na chvilku můžeš přestat. Počkej, ty už je 39. Dobrý. Jo. Kau. Tak, a já také nemám nějak moc extra tým. No, aspoň že tak. Bylo zase nefery. Hele, nemám tým a vytáhneš takého Zekromana, ale tohle. Tak to mě zabij. Shit. Bylo chabí. Ale critical. Tak. Na koho vytáhneš teďka? Hello. Tak co, aha. Choice band. No jo, já jsem přesně rozmýšlel, jestli máš ten choice band nebo ne. Ne, já nevím, proč to hážu takové damn itemy. To je úplně neužitečné pro mě. Pro moji strategii. Stejně vyhraješ, máš ten light skrys prostej. Hele, mis... Ne! Ne, pojď, ještě ti dám, tak možná ti dám. Nevím, jak to funguje. No. What? Tak to je dobrý. Není dobrý. No pro mě jo. Se předveď. Speed 227, defense. Já se obětuju pro dobro lidstva. Ale já jsem přežil. Výborné. Tak, a co teď? Galavantula. Ale čum. Puk. No tak.
A co mám compounda, já jsem Jak to, že to nebo kritika? Počkej! Dobrý. Okay. Víš, štěstí si nemohl mít? Prvé kolo si se zobudil a ještě si trafil ten Thunder. Dobrý. Tak. To je špatný. No okej, okay, to je docela... What? Jak jsi to mohl vylečit? The White Herb. White Herb. Z... Vymaže ti všechny znegované staty. Jakoby. To je dobrý, ale teda pro tebe to... Not enough. Speed. No pořád bych měl být rychlý. Ne, už ne, už ne. Ne, už ne. Tak už trojnásobný je docela dost. Okej, tak to je blbý. Já jsem rychlejší. Otázka je, jestli bude stačit ten damage. Jo! Je to tam. Pičovera. A víš, co teď udělám? Zapnu timer. To mi vyhraje tu hru. No tak. Dáš stejně protect, že jo? Jasně, že bych ho dal. Ale jo, bych. To je taková Chat-stand sračka blbá. Ale bych říkal, no. Co mám teďka dělat? Co proti tomu, jak? Ještě mega, to je Uber. To je Uber! Jo. A 95. Teďka pojď 2 v 1. 6% HP. Ještě vyhraješ. Hi. Maj mi to. No tak je GG. O ne, ty jsme strašně OP Pokémony. Mal jsem Makarga, Mr. Mima. I'm ne, ten Mime, ten Makargo, ten byl hnusný. Ale nebyl OP. Ale byl hnusný. Musíš... Ne, já jsem jenom dobrý trenér. Jo, tak zase příště. Jo, no.